Opakování, osová souměrnost. Cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte. Zda jsou obrázky osově souměrné. Správnou možnost označte křížkem. No, ve vyhledávání osově souměrných obrázků si ještě nejsem tak tolik jistý, tak já si to zkusím procvičit nejdříve tady na tom cvičení. Určete, zda jsou obrázky osově souměrné. Tady ano, tady ne a tady je nabídka obrázku. Tak co je určitě osově souměrné? Tady ta čepice. Ta červená osa, když to překlopím podle ní, tak to je ano. Hehe, raketa se rozletěla. Ta váza, ta je taky osově souměrná. Určitě je osově souměrný i ten motýl. A tady ta semení, semínka také. Tak ten pták nemá hlavu a na druhou stranu a ocas také na druhou stranu, takže kos ne. Kos není osově souměrný. Jo. Co dál? Je, tady je sotromeček, ten je ještě osově souměrný. Hrníček nemá ucho na druhou stranu, není osově souměrný. Tady ta mince, no ta by mohla být, ale pozor, ta jednička je, jenom na jednu stranu. To by tady v prostředku muselo být něco jako šipka, aby to bylo osově souměrné. Je tam jednička, to není osově souměrné. No a ty hodinky, no to by na druhé straně muselo být nějaké převrácené číslo, takže také ne. Výborně. Takže to jsem si to trošku procvičil a jdu na to. Motýl. Tam byl motýl osově souměrný, ale tenhle se mě nějak nepozdává. Ta levá strana neodpovídá té pravé. Tady chybí černý puntík a tady zase ta vnitřní čára v křídle. Tady zase chybí ten prázdný ovál a tady zase ta čára. Takže ne, tento motýl není osově souměrný. Ale tady ten strom nakreslený, ten když bych překlopil podle osy, tak ten by osově souměrný byl. A co tady ta váza? Mhm. Tak ta je také osově souměrná. Ještě se podívám na potvrzení správného řešení. Ano, svítí to zeleně. Takže s čem jsem se teďka zdokonalil? Ve vyhledávání, v dobrém pozorování obrázku a jsem schopný odhadnout, zda je obrázek osově souměrný a nebo ne.